Ahoj, dneska bych vám řekl mé zkušenosti se Škodou Fabii 1.2 HTP 47 kW z roku 2005. A to z toho důvodu, protože jsem měl auto v servisu, protože jsem vyvřel na Křenové ulici. Nicméně to byla jenom trubka, která vede k motoru, takže vlastně to odnesla trubka, kterou jsme museli objednat originální přímo ze Škodovky, plus termostat a auto za 3 dny znovu jezdí. Takže oktávka žije, oktávka jede, super. Nicméně Škoda Fabie, tu, co jsem měl, tak jsem za dobu těch 3 dnů najel 1150 km. Jezdil jsem jak Brno město, tak Brno venkov, tak Brno Olomouc hranice, Brno Olomouc Rožnov pod Radhoštěm, Brno Hodonín a Břeclav. A musím vám říct, že jsem to hnal po dálnici 150. A jede to. Jo, dostal jsem z toho i 160, taky to jede. Samozřejmě, že to není nějaký rychlík, ale jede to. Dokonce, když se sklopijou zadní sedačky, tak jsem tam nacpal zhruba 45 kartonů rukavic, protože dělám ve zdravotnictví a převážím různý materiál tam a sem. Jo. A co se týká rozjezdů, tak když dáte 1, 2, trošku to roztáhnete a 3, 80 je tam během chvilky. To jsem byl docela překvapený. Nejdřív jsem byl skeptický a říkal jsem si, ta 1, 2 vůbec nepojede, ta mě zežere, to bude hrozný. Nicméně se to dalo přežít. A musím říct, že jsem byl mile překvapený, jak tahle Fabia jede. Nechápu, proč jsem měl takový předsudky, ale to možná proto, protože jsem dřív měl 1.4 16 ventil a ta se musela strašně vytáčet. Tahle 1.2 se vytáčí daleko míň a co se týká spotřeby, tak jsem se nedostal nad 6,5 litru. I když jsem to hnal 150, 160 po dálnici, vždycky maximální spotřeba byla 6,5 litru. Dokonce byly dny, myslím si, že to bylo ve středu, kdy jsem jezdil jenom Lážo plážo, jenom Brno jako město, plus Brno venkov, což bylo jenom nějakých 250 km za ten den. A tam jsem se dostal dokonce na hranici 6,1 v téhle kombinaci. Ale když jsem jezdil Brno město plus dálnici, tak ta spotřeba byla zhruba 6,5 litru. To je tak celý s touhle zkušeností. Podívejte se na to, že jsem opravdu s tím jezdil a mějte se hezky. A ještě jedna věc. V servisu jsem se ještě jich rovnou ptal, co říkají na ten motor, ze kterým jsem jezdil, na tu 1.2. Říkal jsem, že jsem byl docela mírně překvapený, jak jede, jaký má odpich a jakou má spotřebu. No a pán ze servisu mě přímo říkal, protože už je to takový známý, že tam kolikrát jezdím, když potřebuju něco rychle opravit. A on říká, jestli potřebuješ benzín na město a mimo město jakoby takový to Lážo plážo jezdění, tak běž do té 1.2 47 kW. S tou Fabii, ze kterou se jezdil, tak na motor jsme ještě nemákli, mimo samozřejmě rozvodu, a jinak se ten motor vůbec nekazí. Tak to je jenom takový jeden tip na závěr. Mějte se hezky.